Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Ahoj Jirko. Ahoj Naty. Tak dnes jsme společně na nekonferencii a já se rovno opýtám, ako se těšíš, že tu dnes můžeš být? Těším se moc. Je to vlastně první nekonference, kde přednáším. Zatím jsem byl na každém ročníku, tak tohle mě jsem asi kvalifikoval. A o čem dnes budeš přednášet? A dneska to bude o 5 typech, jak optimalizovat inzerci pomocí Bidding Foxu. Myslíš si, že bidování je pro každý e-shop? Pro většinu e-shopů si myslím, že je bidování. A jaký je ten nejhlavnější typ, který podle těba dnes zazní? To uvidíš na videu nebo na přednášce. Tak něče nám prezrať pro našich diváků, kteří tu dnes nemůžu být. A určitě segmentovat, dobře poznat ten sortiment klienta nebo vlastní a umět naložit s těma informacemi. Já vím, že ty máš také rčení, že ten bidding je vlastně ta třešnička na tortě. Tak co je podle teba ten krok před tím, jak můžeš začít bidovat? Určitě, když vynecháme tady všechny ty informace a získávání, tak je to ta spárovanost, bez ní se na heuréce nepohneš. A co také zboží? Můžeme se těšit, že budete aj tam? Můžeš se těšit. A bude to čas skoro? Bude to. Tak nám prezrať, že čo v Bidding Fox teraz jsme za novinky a čo plánujete do budoucna? Jo, teďka z posledních novinek je vlastně ruční bidding, protože vždycky je nějaký extrém, který nepostřehneš nebo neobsáhneš hromadnou strategií. A reporty pro lidi z agentur hlavně, protože začátek nového měsíce je vždycky období pekla, tak doufám, že tohle lidem pomůže. Co v těch reportech najdu? Pohled na ten sortiment za zvolené období, ať už která strategie se, jak se jí dařilo, která šla nahoru, která dolů, a který sortiment si nejlépe a nejhůře vedl, ať můžou provést nějakou optimalizaci a celkově náhled na tu inzerci, jak se vlastně stojí, kolik procent produktů je v biddingu, kde jsou nejdražší a podobně. A jaké ještě novinky v Bidding Foxe máte podle těba, tak je ty nejvíc top? Všechny novinky jsou super a jestli tě to zajímá, tak sleduj blog. Je jich hodně a takový tolik času nemáme. A jako často přispíváte na blog? A vždycky párkrát za týden určitě. Snažíme se vydávat jak novinky, protože releaseujeme co týden, co 14 dní, záleží, jak je velká ta novinka a plus přidáváme tipy, jak s těma předchozíma novinkama pracovat. A je něco velké, co připravujete do budoucna, můžeš to prezradit? Co můžu říct, je asi zboží. A já vím, že máte ještě aj vlastně novou aplikaci, která přibudla do Bidding Fox rodiny, tak pověš nám o něj víc? Jasně, je to Bidding Fox Elements a je to super aplikace pro ty, co si rádi hrajou s daty, protože v Mergádu takový lidé jsou a my to víme, tak jsme se jim snažili poskytnout nástroj, kdy postihnou nejen tu inzerci na heuréce, ale můžou čerpat právě spoustu dat, jak z heuréky, z Google Analytics, z jiných zdrojů, počasí, datum a využít to například i pro PPCčka. A co by si povedal, že je také z tvého pohledu nejčastější využití, na co to bude dobré vlastně pro těch e-shoparů? Jo, pro to automatizaci PPCček, pro diagnostiku, jak je na tom ten sortiment, pro poznání například drahých produktů a podobně. A dá se tam například pracovat s nějakými výbermi z Mergada, alebo je to prepojené, jako to funguje? Jo, můžeš využívat vlastně všechny informace, co máš ve feedu, s tím, že si přidáš tyhle informace z Elements a když to všechno spojíš, tak můžeš vytvořit výběry, které budeš používat i v klasickém Bidding Foxu pro nové strategie. Super, tak já ti děkuji dnes za rozhovor a budeme se těšit na tvoju přednášku na nekonferenci. Děkuji za prostor, mějte se hezky. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.